вот этот мой танк, я приехал из Москвы. В 1968 году я хочу вернуться в Москву. Я спросил девочку, где Москва, она сказала, тут нет Москвы, или здесь Кремль. И здесь Кремль, здесь будет Москва. Za dobrou náladou a recesní jízdou traktorů všech druhů a velikostí se dolužit sjeli závodníci první sobotu v září. Prkač Cup je tu už 9 let tradicí a navzdory počasí se také tento ročník těšil hojné účasti z řad soutěžících. Doprovodnou soutěží je velmi oblíbený prkáček, totiž závod dětí na šlapacích autíčkách a tříkolkách. Ahoj, řekneš nám, jak se jmenuješ? Adelka Řebíčková. A ty pocházíš odsud? Jo. A řekneš nám, jak se ti dneska závodilo? Dobře. A na čem jsi vlastně jela? Na tříkolce. A na kterém místě jsi skončila? Na prvním. V kategorii se soutěží dětí a dospělí. Děti mají, jsou rozděleny na malé děti a starší děti, myslím, je to od 0 do 6, od 6 do 10. A dospělí jsou traktory, nám v malé frézy a větší traktory. Díky počasí je účast troška horší lidí, ale ku podivu závodníků je víc než loni. Nástrahy na trati je tam zpomalovací retarder, vynechaná je poušť a jsou tam házení na cíl gumákem a ještě nějaké soutěže na přesnost. Mohl byste nás blíže seznámit, kde vlastně tady tento nápad vzniknul a za jakých okolností? Vznikl tamhle kousek na Liďáku. Na jedné ze zkoušek mužáku jsme prostě zjistili, že máme ještě poměrně dost energie a je nás dost. Tak jsme chtěli uspořádat akci, na které by se lidi pobavili, pojedli, popili, poseděli. Devátý ročník závodu traktůrků domácí i tovární výroby sice nebyl kvůli bouřce dokončen, ale na jeho počátku panovala mezi závodníky dobrá nálada a hlavně radost ze samotné účasti. Jsou závody jenom tady a u nás v Josefově, no, tak se snažíme Josefáci dojet sem a Lužičáci by nám to mohli obrátit, no, vrátit a dojet k nám. Jezdíme sem každý rok, takže celá vlastně partia tady těchto nás, co máme v Josefově tyto staré traktory, tak si jezdíme rádi. Účastníte se pravidelně Prkač Cupu? Tak pokud to vyjde, tak samozřejmě já rád, protože rád podpořím tuhle akci. A my, jelikož jsem i mužák, tak bych jsem rád, že můžeme se zúčastnit a ti, kdo mají stroje, tak vždycky je taková jako nepsaná povinnost, že jedou. A na jakém stroji dneska závodíte? Tak já se závodím na svém stroji, na varnice a mám k tomu teda ještě tady ten, tomu se říká baboset, aby to bylo lehčí a obratnější. Pocházíte z Lužic? Ne, z Moravské Nové Vsi. A účastníte se pravidelně Prkač Cupu? No, víceméně ano. Na jakém stroji pojedete dneska? Co k tomu říct, základ, Octavia stará a to, co v dolna bylo. To poskládalo. Prkač Cup kromě vlastních závodů nabízí také doprovodný program a je už tradicí, že se místní hospodyňky zapojují do ochutnávky doma pečeného chleba a nově také domácích pomazánek. Do dnešní ochutnávky se zapojily nejen ženy, které napekly chleba, ale i připravily pomazánky, obzvláště to byl klub seniorů a firma Voni. Chleby jsou buď kváskové nebo kvasnicové, převažují opět zase kvasnicové jako každým rokem, ale letos specifikum je, že skoro všechny dámy použily cibulu. Na to, abyste zaregistrovali svoje děti do soutěže Prkáček a ti velcí do soutěže Prkačka mají prostor až do 15.30 hodin.